Čau ty lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa ze hry Pokémon GO a dnes máme fakt opravdu husté novinky od Niantiku, takže si jedeme říct. Ok, proč zase sedím tady u počítače a proč sakra nejsme někde venku? Protože dneska tam zase je fičák jako svině, takže já jsem prostě si chtěl jít s váma v klidu zachytat, něco vymyslet venku a prostě si říct tady tyhle novinky pěkně někde v parku nebo něco, ale bohužel prostě dneska to zase nevychází a i minulý dny nebylo nějak extra tady u nás pěkně, protože tady prostě fučelo a jak víte, mě to omezuje hodně, když natáčím. OK, tak budeme tady u počítače, budeme jí s jiným mikrofonem, takže doufám, že to bude v pohodě. Teďka hodně času trávím na počítači, ale to si řekneme až na konci videa, to teďka nebudu semka dávat, ale řekneme si pár věcí k tomu až na konci. Lidi, počkejte, asi musím zavřít okno, protože tady je průvanek svině. OK, omlouvám se, už jsem zpátky, už všechno bude v pořádku. Tak jo, lidi, je to tady fakt hodně podstatné novinky, které si prostě musíme říct. Je to přímo od Niantiku, od člověka, který právě v Niantiku pracuje a toho už můžete znát vy, kteří to hrajete delší dobu. Tak víte, že to je jeden z hodně známých lidí z Niantiku a to je právě John Henke, což je vlastně CEO Niantiku a jinak řečeno v češtině prostě je to ředitel neboli výkonný ředitel Uh, společnosti, nejistě je to myslím na obchodní společnosti takhle řečený, prostě člověk, který ví hodně věcí, který uh, dokáže i rozhodnout hodně věcí. Není to tak jako přímo ta pozice na to, že by vyloženě nějaký rozhodoval, ale prostě berte to tak, že to je jeden z těch člověků, který má hodně velkou moc přímo tady u nás na nás, po, na Pokémon GO celkově, jo? Nebudeme to nějak rozebírat, ale prostě, jo, ten řekne a výhodně. Takže, a jsme se k tomu dostali. Já teda jsem z toho nadšený. vy věřím, že budete taky, ale já doufám prostě, že to všechno bude, že všechno, co řekl, tak se dozvíme a brzo uvidíme i na sociálních sítích Nianticu. Je to tím stylem udělaný teďka tak, že vlastně John Henke by to neřekl jen tak někde sám, nebo ne, nedal to na Twitter nebo něco, ale jeden týpek měl štěstí, a nebo to bylo naplánovaný, to nevíme, a ten týpek se jmenuje Doktor Pokémon GO který je čtyřicítka a už několikrát čtyřicítku udělal, myslím, že to tam má čtyřikrát nebo něco a byl právě v letadle s Johnem Hankem a popovídal si o něm, o, s ním o novinkách, který si řekneme i my dneska. Takže úplně první věc, kterou si můžeme říct, tak je to, že by se měla blížit čtvrtá generace už teďka nejspíš o prázdninách, o letních, by měla Výjít na povrch čtvrtá generace a měli bychom ji vidět v Pokémon GO, takže budeme mít zase další Pokémony a nový registrace do Pokédexu, což je paráda. Ale ještě mám nám pár jako z třetí generace chybí Pokémonů, takže uvidíme, jestli se to té doby uh, dokážou najít a taky ještě pár i z druhé generace, ale to ještě řekneme za chvilku. Čtvrtá generace by teda měla přijít, ale další věci jsou, jsou tady ještě takový dvě velký a pak ještě pár malinkých, ale je tady jedna věc. Je tady jedna věc, prostě, na kterou čekáme strašně dlouho. Už se o ní povídá strašně dlouho a prostě strašně dlouho. Takže, PvP systém. Lidi, PvP neboli trenér proti trenérovi s několika Pokémonama. Nejspíš už se to blíží a mělo by to být, je tady řečeno, že se na tom pracuje, neví se ještě přesně kdy, ale jako mohlo by to přijít s tou čtvrtou generací o prázdninách, že jo. A my, co hrajeme dlouho, tak už půjdeme pěkně na PvP na a budeme moci porážet ostatní trenéry, pokud ještě, eh, pokud je tady náhodou někdo, kdo nehraje Pokémon GO nebo hrál dřív a teďka chce začít, tak je tady hodně věcí, které budou a myslím si, že byste měli pokračovat, pokud vás tahle hra dřív bavila a přestala vás bavit třeba tím, že to bylo furt na stejno, no tak tím PvPčkem to určitě na stejno nebude, to bude hodně hustý, lidi, to bude hodně hustý a na to se těší úplně mega, takže doufám, že tak bude, to oživí tu hru úplně mega, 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 jo, takže tak. Další věc, co tady je, takže je PvPčko, ale to další věc a tím potěším hodně, hlavně 40. levely. Lidi, 40. už nejspíš, nebo ne, nejspíš určitě, prostě potvrdil to John Henky, jo, tady tohle, potvrdil to. Bude se zvedat level Pokémon Go, takže už to nebude 40. Není přesně řečeno, do kolikátky to bude, ani jakým stylem to bude, protože některé 40 už mají strašně moc expu, že by třeba hnedka ten další level dali. Takže třeba to může být i něčím jiným. Ale bude se zvedat 40. level, už 40. nebude maximum. Taky by to mělo přijít někdy v tomto roce 2018. Takže jo, 40. nebude max. Pokud jste dropli 40, tak si užijte chvilku tím stylem, že jste právě na maximálním levelu, ale nejspíš tak nebude pořád. To by teda byl uh, další velký update, který by se měl přiblížit. Ale teďka je tady taková hodně super a zajímavá věc. A to je Pokémon Submission. Vy, co sledujete Pokémon GO delší dobu, tak víte, že je to propojený i s jinou hrou, uh, která se hrávala dřív, to je Ingress, stále se hraje, ale díky Ingressu je to propojený tím stylem, že od Ingressu máme určitý body, uh, tím řečeno Pokéstopy a Jimmy který prostě už jsou nějakým stylem zaznamenaný ve hře, na mapě a že to je vlastně point of interest, že tam prostě něco je, že tam nějaká věc je a tím může vzniknout Pokéstop. To má právě ingress a z ingressu se to bere do Pokémon GO. Teďka ale by mělo se stát to, že Niantic založí nebo prostě pracuje na tom, že by měl být samostatný Pokémon Submission, uh, pokest, v Pokémon GO, Pokéstop Submission, kde právě my budeme, nebo my, určitý lidi nejspíš právě ti, co dají ten nejvyšší level, jak je to v ingresu, tam můžou přidávat lidi místa nebo navrhovat místa, a ty, kteří jsou na velkém levelu, tak to nejspíš přijde do Pokémon Go a to právě pomůže těm, kteří právě třeba nemáte dost pokestopů na vesnici nebo na nějakých místech, kde prostě nic není, je tam úplný pusto, takže tohle by mělo hodně pomoct hráčům, prostě, kteří nejsou ve velkoměstech, což je paráda. A těším se na to, že to tak bude, že konečně budou moc hrát i lidi na jiných místech a nebudou prostě muset jezdit do měst nebo na nějakých zajímavých věci. Takže prostě už to bude, budou to i památky někde jinde, o kterých prostě ta aplikace neví, což je super. Další věc, co tady je, tak vy víte, že byl Chicago Fest, Pokémon Go Chicago Fest, který byl v Americe. A měl by být i další tento rok, měl by být druhý. O tomhle už se hodně mluvilo, protože v, Ameri v Americe, v Německu byla přednáška, kde prostě se sešli nějací pracovníci Niantiku a bavili se o tom, že něco takového bude. Bavili se právě o tom v Německu, v Dortmundu. Trošku se říká, že to v Dortmundu taky bude, ale ještě to není úplně jistý. Ale nejspíš bude v Německu další fest, ale není to stoprocentní, ale fest, neboli druhý fest by měl být určitě. Takže zase o prázdninách a uvidíme, jaký to na tom to bude. Trošku tomu nasvědčuje to, že teďka na stránkách Niantic zveřejňuje často informace o profesorovi Velovovi a říká tam i něco o jeho narozeninách a tak dále. Tak třeba něco padne i na jeho narozeniny. Uvidíme, jestli to tak bude. A další věc, která přišla, tak je ta, že přišla obrovská vlna. Obrovská vlna permabanů. Pokémon GO, a to bylo právě na ledce a spoofery, prostě celkově tady tyhle, co podvádějí tímto aplikacemi. Tak Niantic zabonoval několik tisíc účtů a je to super, protože teďka vzal fakt hodně velkou vlnu, fakt to bylo úplně všude, že strašně moc lidí dostalo bany za to, že podváděli, takže našli si je pěkně přes ty aplikace a dali jim co proto. Takže asi tak. To by teda bylo k těm hlavním věcem, který, o kterých se bavil společně s Henkým ten týpek v tom letadle, si pokecali, paráda, takže doufejme, že nám třeba Henky něco v budoucnu řekne zase dál. Snad jo, snad nám řekne nějaký další liky. ale bylo by fakt super, kdyby to přímo Pokémon Go, Niantic, prostě na Facebooku, na sociálních sítích, řekl občas sám, že jo. Další věc, co se teda hodně omílá, tak je to, že čím Battle celkově by měl dostat rework a potřeboval by rework. Doufejme, že na tom Niantic pracuje taky, že nějakým stylem tento fight na gymech a to obsazování těch gymů změní, protože bohužel už to není to, co to bývalo a je potřeba, aby tohle dostalo taky pořádný update a aby to bylo lepší. Pokud by to přišlo třeba rovnou s PvPčkem i změna gymu, bylo by to, byl by to úplný úlet a bylo by to fakt jako super. Bylo by to fakt jako super. Teďka lidi jenom ještě další novinka, která nevím, jestli víte, ale většina nejspíš vědět bude, tak v novém Pokémon GO Breakthrough Researchy by měl být právě nový legendární Pokémon a mělo by to začít od 1. května, což je vlastně zítra, a neví se teda, jestli to tam bude tím stylem, kdy budete muset napřed vzít jednou Moltrese a až potom celých těch dalších sedm bude Zabdos, Zabdos, to je ten, který tam má být, takže abyste věděli. Neví se, jestli to právě bude tím stylem, že napřed dojedete Moltrese, ještě jednou si ho vyberete a potom tam teprve budete mít Zabdose, nebo se to zresetuje, automaticky tam bude Zabdos. Uvidíme, jak to bude. Reset by byl fajn, protože já jsem omylem misnul jeden den. Já jsem si myslel, že jsem to vzal, a pak jsem se podíval, že tam jsem tu stempu nedal ten den. Tak stane se, no. Co, co, co nadělám, ale bohužel jsem teda jednu stempu mysnul za tu dobu. Doufám, že vy jste nemysnuli. Ale stalo se, stalo se. Jinak ještě k tomu hlavnímu special researchi, který je vlastně od profesora Willowa. Tak uh, zatím máme každého jedno, jednoho mňua. Pokud ho ještě nemáte, tak ho samozřejmě doděláte. Ale očekává se, že další v tomto bude celeby, že by se mělo objevit celeby. Taky se to trošku konspirační teorie na Redditu byla ta, že by měl přijít na narozeniny Villoua a s ním odstartovat další zkoumání právě za celebem. Zatím to vypadá tak, že každý trenér bude mít jednoho mňua, což je celkem fajn, takhle jsem to očekával úplně u všech legendárek, ale uvidíme, jakým stylem to ještě bude pokračovat dál. Takže teda tohle by bylo k úkolům, k questům a jo, asi by to mělo být zatím všechno. Všechno to důležité, co si prostě společně ti dva řekli, plus další novinky, co proběhly za celý týden. A ještě jedna novinka byla u mě, je teda vlastně ještě novinka celkově pro všechny, tak velrybu Volrejna, Volrejna, Volmera, vy víte, že tady s těma dvou jménama mám problém, A počkejte, Vo, když tady máme ten Google, že jo, tak proč to rovnou nepoužít, když si tady tak povídáme, Volmer, Volmer Pokémon, Pokémon je tenhle. Volmer, Volmer to je, ne Volrain. Volmer je shiny verze už. Já jsem ho teda bohužel ještě nechytil. Ale už ho můžete chytit shiny, takovýho růžovoučkýho. Ale chytil jsem shiny jinýho. A to je Magikarp. Použil zase špatný IVčko ale povedlo se mi zase, když jsem měl v tramvaji, takže to bylo funny. Doufám, že jste i vychytli nějaký nový shiny Pokémona. Určitě mi napište dolů do komentářů, jakýho shiny Pokémona jste vychytli za poslední týden, protože už je hodně Pokémonů, který vlastně můžete chytit, že jo, takhle wild. A klidně mi napište dolů do komentářů, co si myslíte o těch novinkách a co třeba vy byste chtěli změnit v Pokémon Go. Co vás třeba štve, co byste tam chtěli jinak, jo? Já bych fakt byl rád za tu změnu těch, betlu na džimu, protože to už prostě potřebuje nějaký update, že jo. Tak jo lidi, proč teda ještě jednou se dostaneme ke mně, aby i vy nejskalnější fanoušci celkově jste mohli vědět, co se děje a tak, proč teďka nevycházeli tak často po Pokémon GO videa. Mám to teďka hodně ve škole, to je jedna věc, Přiblíží se zkoušky, musím dodělat práce a tak, ale taky je tady jedna hezká věc pro mě a to je to, že jsem dostal update na počítač, kde už jsem si nastavil celkově všechny programy, stahoval jsem, nastavoval jsem a teďka už konečně můžu streamovat v lepší kvalitě i jiný hry, nejen prostě streamovat obrazovku telefonu, ale můžu streamovat jakýkoliv i jiný hry na počítači, z čeho mám obrovskou radost, Teďka vyšel první díl i z GTA, ze Story Modu. Pokud někdo máte rád GTA 5, tak se určitě koukněte. Vyšlo a už je na kanále. A právě z této hry bych chtěl taky streamovat přímo i na YouTubeku, i na Twitchi. To se pojí s tím, že bych vás chtěl odkázat dole v popisku videa na můj Twitch twitch.tv lomeno Jakub Destro, kde teďka budu často streamovat, nejčastěji to nejspíš bude od vždycky od čtvrtka do neděle, když budu doma, budu vás hodně informovat na sociálních sítích, budeme tam hrávat Fortnite, PUBG, GTA 5 a jiné hry, které prostě nás trknou a budou nás bavit, tak tam společně budeme pařit, budu hrávat i s váma, když to půjde, když prostě bude e, nálada na skvady, tak budu hrát s váma v GTAčku, prostě my můžeme valit všichni dohromady a myslím si, že to bude paráda, takže vás zvu na ten livestream twitch.tv lomeno Jakub Destro, který máte dole v popisku doporučuji, mi tam třeba hoďte follow, nebo si ten follow schovejte, až bude live stream online, ale sledujte sociální sítě, abyste věděli, to zapnu. A tím chci říct, že budou i live streamy tady na YouTube, takže bude třeba GTA online tady, nebo budeme streamovat stále Pokémony. Mám teďka dva streamy, které už jsem chtěl uskutečnit dřív, ale mám prostě dva naplánované, které budeme dělat, takže určitě budou i streamy s Pokémon Go a celkově i jiný streamy tady na YouTube. Takže mám z toho radost, doufám, že vy taky. Je to celkem jako posun pro mě a věřím, že i pro vás jako celkově tvorbou a kvalitou, doufám, že se to posune a na ty streamy se moc těším, protože jsem streamoval už dřív, vy, co mě znáte, fakt jako už hodně, hodně dávno, tak já jsem dřív streamoval, asi 3-4 roky zpátky to je a konečně bych se tomu mohl vrátit, takže doufám, že to tak bude, že se všechno podaří a podaří, už, už jsem to zkoušel, už jsem to zkoušel, mám radost, takže moc rád vás tam uvidím, jak na YouTubeu na livestreamu, nebo na Twitchi na livestreamu, pokecáme, zahrajeme a užijeme si to celkově. Tak jo, pro dnešní video teda z Pokémon Go novinek od Nianticu to bude všechno i takový info ode mě, doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. A pro dnešní video to teda bude všechno, doufám, že se vám líbilo, jestli ano, tak tam určitě hoďte like a pro další videa tam určitě hoďte i ten odběr a zaklikněte si ten zvoneček dole, který vám dává upozornění, který vám dá upozornění na to, když právě bude livestream s Pokémon Go nebo jiné, jiné hry. A dole máte samozřejmě sociální sítě, Facebook a Instagram, kde mě určitě sledujte, na Instagramu jsem hodně aktivní, dávám tam hodně instastory, kde můžete prostě vědět, co celý ten den dělám. A teďka tam budu přidávat i hodně fotek, protože jich mám za poslední dva týdny na dost a chci se s vámi o ně podělit. Tak jo, pro dnešní video tady ještě jednou všechno. Mějte se hezky, užívejte si, užijte si prodloužený víkend, jestli někdo máte, protože v úterý je svátek. Takže tak. A my se uvidíme buď třeba dneska na live streamu na Twitchi, možná bude live stream na Twitchi, takže to sledujte, a nebo nějaký jiný den na Twitchi na live streamu nebo na live streamu na YouTube. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se.